Vítáme vás u dalšího dílu pořadu Když se řekne profese. Pořad, který přináší zajímavé pohledy nejen do škol a jejich zázemí, ale i do praxe, v níž nacházejí absolventi škol uplatnění. Přemýšlí vaše dítě, na jakou školu jít po absolvování základní školy? Možná vám právě teď přineseme trochu inspirace. Podívejme se nejprve do střední průmyslové školy stavební Pardubice. Jmenuji se Renata Petružálková a naše škola, střední průmyslová škola stavební Pardubice, připravuje žáky pro obor stavebnictví už od poloviny minulého století. V 90. letech rozšířila svoje vzdělávací portfolio o obor dřevařský a připravujeme žáky v učebních a maturitních oborech, a to v denní a kombinované formě vzdělávání. Naše škola v podstatě kromě učebních oborů, jako je zedník, tesař, truhlář, umělecký kovář, tak tam ta náplň vyplývá už ze samotného názvu, ale potom je to u maturitních oborů obor stavebnictví a pod tím si můžeme představit žáky, kteří se později realizují jak v pozemním stavitelství, dopravním stavitelství, mohou se realizovat v profesích a pracovat v kancelářích jako projektanti, to vyhledávají především třeba dívky, anebo žáci, kteří chtějí pracovat spíš na jednom místě a spíš v kanceláři, ale samozřejmě, že žáci, kteří jsou aktivní a mají rádi kontakt s lidmi, rádi komunikují, vyjednávají, pro ně potom je jakoby výhodnou nabídkou třeba obor stavby vedoucí nebo kontrolo stavby, přípravář staveb a další. Právě se nacházíme ve stavební laboratoři, kterou jsme vybudovali poté, kdy jsme byli nuceni chodit do zkušebny stavebních hmot, takže je to takové simultánní pracoviště a žáci si tady mohou vyzkoušet měření, vážení kameniva, sílu betonu a sami si vlastně zkouší jako výrobci tadyhle tu cihličku, kterou vlastně vypracovávají na základě daného technologického postupu a odlitku. Učebna projektování je určena pro výuku projektování, zejména v CAD systémech. Dnešní profese stavebnictví tuto znalost velmi vyžaduje, stojí to v podstatě v popředí toho oboru a vyžaduje nejenom to, aby uměli sami nakreslit a vytvořit občanskou stavbu a rodinný dům, ale musí hlavně v tom projektu umět číst. Pro naši školu, nebo vůbec obecně pro každou odbornou školu a zejména pro naši stavební školu, je spolupráce se zaměstnavateli a s firmami klíčovou záležitostí. Je to jednak už proto, abychom popularizovali žákům základních škol stavební odvětví a potom v průběhu studia na střední škole, abychom mohli propojovat teorii s praxí, to znamená, aby si žáci mohli teoretické poznatky, které získají ve škole, ověřit v praxi. Dále, aby se mohli zorientovat v široké nabídce stavebních profesí. Základem stavebnictví, kromě jiných oborů, je pozemní stavitelství a právě v této učebně mají možnost žáci blíže a názorně se seznámit s tím, co se týká právě pozemních staveb, jako jsou občanské stavby, rodinné stavby, a to nejenom tedy starší, ale samozřejmě i ty nové, například nízkoenergetické. A nyní trošičku od té teorie k praxi. V této učebně se žáci prvních ročníků, jak učebního, tak i maturitního oboru, učí úplně začátky, kdy se seznamují se základními materiály, se základy zdění, které potom samozřejmě navazují v další výuce, rozvíjejí to, ověřují si to ve firmách a potřebují to, co by odborníci, ať už jako řemeslníci, anebo jako řídící funkce na stavbách. Naši žáci se zapojují do mnoha soutěží a tato soutěž je zrovna soutěž vlnitých lepenek, kterou vyhlašuje výrobce vlnitých lepenek. A zrovna tehle ten výrobek vyrobil žák, který pro nedostatek sebevědomí nastoupil na naši školu jako zedník, vyučil se zedníkem a pokračoval v maturitním oboru stavebnictví a nyní je ve třetím ročníku na fakultě architektury v Praze. A teď se podívejme do praxe. Navštívili jsme holding Enteria, do něhož patří mimo jiné i stavební firma Chládek a Tintěra. Já se jmenuji Jirka Zdražil a dělám u firmy Chládek a Tintěra. Jsem opravář kolových svršků. Práce je to zajímavá. Děláme na celém vzduchu a mladí se můžou hledat na čem přiučit. Jmenuji se Martin Havelka a jsem předseda představenstva společnosti Enteria. Enteria je český stavební holding.
Jsme Češi, jsme stavaři, už to vyplývá z názvu. Máme 12 firem a hlavně působíme nejen ve východních Čechách, ale i na Moravě, na Slezsku. Naše skupina zaměstnává zhruba 1200 lidí a zabýváme se nejen dopravními stavbama, ale i pozemním stavitelstvím. Každý mladý kluk má rád vlaky. A tady to můžete vidět v reálu. Děláme nástupiště, vyhybky a pěkné věci. Možná, že by vás to mohlo zajímat. Pokud byste měli zájem, je u nás možnost rozšířit vzdělávací kurzy. Koho chceme oslovit? Chceme oslovit vás mladé, i starší, zkušený i úplný začátečníky. Chceme oslovit ty, který baví stavařina, ty, který chtějí s náma pracovat. Co nabízíme? Nabízíme tradici, víc než čtvrtstoletí, nabízíme jistotu a nabízíme hlavně budoucnost. Chceme, abyste i vy rostli s naším holdingem. Naší kamerou jsme v rámci pořadu Když se řekne profese zavítali také do společnosti, která sídlí v Trutnově. Více informací o ní a o konkrétních možnostech uplatnění v praxi se dozvíte v následujícím příspěvku. Dobrý den, mé jméno je Roman Demut, jsem ředitelem společnosti Pepele Fuchs Manufacturing Trutnov. Jsme firmou, která se v Trutnovsku zabývá výrobou indukčních snímačů již více jak 10 let, konkrétně od roku 2010. Minulý rok jsme se přestěhovali do nových prostor tady v průmyslové zóně v Trutnově. Vybudovali jsme nový závod. Postupně zajišťujeme vlastně výrobu dalších a dalších komponent pro mateřský závod v Mannheimu. Dobrý den, jmenuji se Petr Masopus. Ve firmě Pepele Fuchs pracuji již pátým rokem na pozici personálního manažera. Nastupoval jsem do firmy před 5 lety. Tehdy jsme měli 80 zaměstnanců, v dnešním dní máme 231 zaměstnanců. Firma Pepele Fuchs neustále roste a vyvíjí se a díky novým projektům poptáváme aktuálně následující pozice. Vedoucí výrobního úseku SMT, dále procesní inženýr výrobního úseku SMT a technik kvality SMT, nová technologie pání plošných spojů a pro potřeby výroby budeme do budoucna hledat i operátory a operátorky SMT. Kde naše produkty najdete? Zejména v průmyslové automatizaci. Představte si, jak se vyrábějí auta. Všude samý robot, všude samý automat. A bez našich senzorů by tyto automaty byly slepé a nevěděli, kde se nachází. Pro naše zaměstnance nabízíme širokou škálu atraktivních benefitů, počínaje pro letošní rok 28 dny dovolené, dále systémem kafeterie přispíváme 55% z ceny oběda v naší nové kantýně, kde dovážíme výborné obědy. Nově nastupujícím zaměstnancům, ale i stávajícím nabízíme propracovaný systém vzdělávání a zvyšování kvalifikace. V tomto velice úzce aktivně spolupracujeme s místní střední průmyslovou školou v Trutnově, kdy pro potřeby pájení máme projekt v rámci POVES 2 ve spolupráci s Úřadem práce v Trutnově. Dobrý den, moje jméno je Dominik Kováčik, pracuji jako technik kvality a mojí pracovní náplní je implementovat zákaznické požadavky do výrobního procesu. Vystudoval jsem střední průmyslovou školu tady v Trutnově a jelikož jako student jsem docházel do firmy Pepele Fuchs na brigády, tak po maturitě byla firma Pepele Fuchs moje první volba. Dlouhodobě spolupracujeme s vysokými školami ČVUT Praha, VUT Brno a Technická univerzita v Liberci. Samozřejmě máme i lokální partnery a pokud někdo z vás studuje školu technického zaměření, obor elektro. Budeme rádi, když Pepele Fuchs bude vaší první volbou. Baví vás technika a chcete se posouvat dopředu? Určitě přijďte k nám a věřím, že budete spokojeni. Budeme rádi, když se k nám připojíte a stanete se členy našeho týmu. Máme vám co nabídnout, zajímavý benefity, zajímavý kolektiv, zajímavou práci, do budoucna stabilní pozici a určitě naše firma je z vlastní zkušenosti, můžu říct, rodinnou firmou. Jak je vidět, pro šikovné absolventy škol se zkrátka místo najde. Přejeme vám i ve vaší kariéře hodně úspěchů a těšíme se příště na viděnou u dalšího dílu pořadu Když se řekne profese.